Jo, vítejte u prvního vlogu na Vojtovým kanále. Čau. A dneska tady takhle si ořezám větvičku, tady tam stramečku, já nevím, co to je, takže je to jedno. Asi verba. Vypadá to. Takže než to tady tenhle amatér dořeže, ty vole, neřízni mě, male. Tak tady máme tajný bunkr, nebo takový jeho tajný bunkr podle něj. My se dobře zakempujeme, když jdeme na schovku. Ale je to docela dobrý. Jsou tady kámoši, blá a blé. Blá, blé, blá, blé, blá, blé. A tamhle je vlkodlak. Na vlkodlaka! Je to pes! Na psa, útok. A nejmenujeme se ani Bild, ale Nikolas a David. Davide, rozběhni se, udělej kotrmelec. Jo. Tak, teď se lidi dívejte, co... Ne, musíš takhle a tady před kamerou udělej kotrmelec. Rozběhni se a udělej kotrmelec. Dělej. Rozběhni se a udělej kotrmelec, jo? Tak jo? Takže vracíme se synka. A já už to tady dodělám, to už to máme udělané. Skoro. Mě to tak bolí! Úplně skvělý, nejlepší díl tohle videa. A bolí mě tak hádat, ty vodo. No, tak promiňte, musel jsem to udělat, neboť nejsem rád. On je vrah! Jinak pozdravuji mýho kámoše Tomáše Báňu a odebírejte Masamena, mýho kámoše, který má YouTube kanál, ale už nevím, jak se jmenuje, určitě vám to v nějakém díle řekneme, že jo? Jo, určitě. A odebírejte hlavně To je Vojta. mě, Ondru Vilíma, někdo se měl jmenovat Gamer de Bro. Jinak tak se nemenuju. Mám tam 5 videí a jako to první video má docela úspěch. Davide Černíku. Nevěřte Davidovi Černíkovi, je to hater. Vyhejtoval mě u první video. Nevěřte, já jsem stále měl pravdu. Ale já musím vidět cheatovat, ne ten pocit, já to takový nevím. Kočička, dodělám. Tenhle pořád cheatuje v každé hře. No a takže pojďte za mnou, jde to. My uděláme střih, než budeme na místě, že jo? Tak jsme zpátky a koukněte, jak s tím tady můj kamarád bude šermovat. Tak šermuj. Fakt ne? No to je nebojuj. Fuj. Jo, omlouvám se na ní, on je sprostý a na mém kanále se nebudeme sprostý. Možná, uvidíme. Zakažeš prostý slovo, ale spíš po tomhle. Máme odpad. Kecám. No, bumerang. Kam to letělo? Ale nevím kam. Ale tak to bylo asi střih a potom se vám ozveme, ano? Tak čau. Čau, já tohle už bylo asi konec tohoto videa. Tak jo, a jinak... Kdy přicházet specialistka za chvíli? Nebude to svoje vtípky. Tak čau, čus. Ne, specialistka bude! Čus.